Ahoj, my vás vítáme u dalšího dílu sourozenecké poradny a dnes se budeme věnovat Legu. Legu, máme tady spoustu lego. Abyste viděli. Máme, tady máš druhou půlku k tomu. Máme tady spoustu lega, jsou to různé variace, tady třeba vidíte Lego Star Wars planetu. Tady vidíte třeba Lego Ferrari. Peťa nějak moc extra Lego dohromady podle krabic nedává, sedni. Takže to má všechno takhle smíchané. Ale tady má nějakou stavbu. Co to je? Hlavní příchod do města. Hlavní příchod do města, to je jakože brána městská. Tady máme vlastně to autíčko. Tak a my jsme si dneska vlastně vybrali, že si budeme povídat o Legu. Tak a proč jsme si vlastně vybrali dneska Lego? Je to úplně snadné. Lego rozvíjí kreativitu vašich dětí, tvořivost, vlastně rozvíjí jemnou motoriku, jak vlastně ty děti vlastně skládají ty kostičky na sebe. Rozvíjí vlastně prostorové vnímání, když staví nějaké ty domečky, ty stavby. Třeba zrovna tu bránu, teď tak to vidíte zvnitřku. Tam máme loď ještě postavenou. Nebo to autíčko vlastně, že je 3D. Tady má Peťa vikingskou loď. Vlastně to Lego přináší dítěti ve hře uspokojení, vlastně dítě si s tím rádo hraje. Někteří říkají, že nerozvíjí tu tvořivost a tu fantazii, když vlastně to tam má plánky, ty krabice. Dítě nemusí stavět podle plánku, my to třeba máme tak, že když Peťa dostane nové Lego, tak to postaví jenom jednou a pak už to v životě podle plánku nepostaví, protože pak si vždycky z těch kostek staví to, co chce on. Nikdy nic podle plánku nedělá. Vlastně Lego je variabilní, takže můžete různě dokupovat další a další krabice a všechno to na sebe pasuje, což je u Lego úplně super. Dítě se učí na tom i barvy, vlastně rozeznávat zelená, hnědá, tyrkysová, fialová, žlutá, bílá. Lego má spoustu barev, takže dítě se to na tom krásně naučí, může vám říkat barvičky třeba. Vlastně můžete si hrát s dítětem a můžete ho tak aj učit vlastně tou nenásilnou formou, když máte malé dítě. Dítě se naučí vlastně, jak se třeba staví domy, můžete jim na to vysvětlit třeba, jak se staví zeď. Dáme tu druhou půlku. Jak se staví zeď, že se musí stavět cihličky cik-cak, protože tak to nám ta zeď vlastně stojí, kdežto kdyby vlastně se naskládali takto jakože sloupečky vedle sebe, tak by nám ta zeď spadla a nedržela by. No, takže... Takže... Tak přesně, bylo by to přesně toto. Nedržela by ta zeď. Takže na tom můžete děti naučit spoustu věcí. Třeba i matematika se na tom dá dobře učit. Já jsem to jí nakreslila tak jakože pro představu, vlastně jak se na tom může učit matematika, učí se na tom třeba zlomky. Je to jenom část toho, jak můžete děti učit. Zkoušela jsem, že těch variant je mnohem víc na ty zlomky. Můžete třeba děti ptát, kolik to třeba má výstupků ta kostička, kolik mám v ruce kostiček. Ať třeba dá na stranu třeba 4 modré kostičky, nebo ať vytřídí všechny žluté kostičky z nějaké hromádky. Takže i tak se dá dítě učit. Vlastně Lego je taková úžasná pomůcka na nenásilnou formu učení. Dá se naučit spoustu věcí na tom, vlastně přes češtinu, k matice. Právě třeba češtinu máte třeba, ať řekne Lego, nebo ať třeba právě tam je L, tam je ta sykavka, tam je vlastně Lego, že jo, L. To dětem dělá většinou problémy. Můžete říct třeba, ať to vytleská Lego, nebo kostička. Takže úplně super to na tom Lego, prostě v tomto úplně úžasné.
může dítě vlastně třeba poslepu rozpoznávat tvary, třeba teď má v ruce kolečko, teď má v ruce třeba panáčka, že třeba tento tvar je kulatý, tento tvar je čtveratý. Nebo jsou třeba i takový stejný. Jo, přesně, ale třeba toto, že je třeba čtveraté. Takže úplně super, jsou tam i zvířátka, jsou tam papoušci, sovy, myši, kůň, spoustu věcí, záleží vlastně, které Lego koupíte. Nejlepší je třeba koupit základní napřed sadu, kde máte třeba těch 200 kostiček nebo tak, a pak k tomu dokoupit nějaké takové ty autíčka, ty Lego Friends, ty holčičky a tak. Takže vlastně Lego má spoustu výhod. Když vlastně vám potom dítě vyroste a vlastně s Legem už si nehraje, tak Lego se dá různě využít. Viděla jsem, když se podíváte třeba na Google nebo někam, si napíšete třeba výrobky z Lega nebo tak, tak najdete spoustu věcí. Viděla jsem obrázky, že třeba s tím někdo dodělával kus domu, třeba když mu chyběly cihle. A viděla jsem, že to nějaký chlápek vylíval a dělal si z toho stůl. Pro maminky třeba můžete si z toho dělat šperky, já osobně taky vlastním nějaké šperky z Lega. Vlastně většinou jsou to náušnice, pak různé řetízky, brože, prstýnky, náramky, na co si vzpomenete. A díky tomu, že vlastně Lego se dá na sebe různě skládat a tak, tak vlastně máte šperky i variabilní, protože si k ním můžete třeba nějaké části přidělávat, zase nějaké potom oddělávat. Takže to je taky fajn. A vlastně jedinou nevýhodu, co jsem na Legu našla, tak je ta, že Lego kostičky jsou celkem docela dost ostré, ty hrany, takže dávat si na to bacha, abyste na to nestoupli náhodou, když si dítě hraje, protože to celkem dost bolí. Blbý Lego! A pak taky nevýhoda ta, že malé děti musí mít Lego duplo, protože obsahuje větší kostičky. Toto Lego obsahuje velmi malé kostičky, takže to určitě to neukazujte malým dětem, protože ty části, jak vidíte, jsou opravdu velmi malé a dítě to může spolknout. Vysvětlí dítěti, že se kostičky 100% nekoušou, že se to musí oddělávat ručičkou. A jinak dítě si s tím může krásně vyhrát, o tom myslím automa dokonce i setrvačník. Pokud jste při penězích, tak si můžete taky koupit i ovladač na Lego a sestavit si třeba nějakého robota nebo tak. Viděla jsem i mašinky, které třeba jezdí. Takže Lego je velmi variabilní, pro děti velmi super. Naučíte na tom děti spoustu, ale spoustu věcí a nebudete se stačit divit, co si vlastně dítě vymyslí. Tak jo, a myslím, že to bude asi o Legu dneska všechno. Já děkuju, že jste se dívali na tento díl sourozenecké poradny a budeme se na vás těšit u dalšího dílu. Lajkujte, sdílejte a komentujte, hlavně se mějte fajn. Takže ahoj! Ahoj! Au. Ty máš třeba Ferrari, spravený na pick-upa.